sekundu, tohle se 96 je ta jeho ztráta, která by byla potřeba odstranit, aby poskočil v žebříčku v kategorii S3. Tak Petr Beran s Golfem, který na tom velmi dobře ve své kategorii, a Lukáš Červený s Fordem Focus, i ten dlouho držel vedení v kategorii S4, teď už to neplatí, teď už je třetí v průběžné pořadí, ale nic nezmění, tak to na finále stačit rozhodně bude. Honza Němec, Kawasaki Z750. Jede v kategorii... Pryščan, znamená, že kteří jste už ohledovali a přišli jste si do kručko, tak ve 13. to skončí. A já to ještě jednou připomenu, protože jsme mluvili naši partnery a všichni, kteří znáte, Stanovisky, které jsou z těch motivů, protože se mobilem, že máte ohledovaný,